mi gente con una pasión tan fuerte. Hola amigos, soy Michael y gracias por ver mi video. Ok, já vás nebudu trápit, já budu pokračovat teď česky. Já vás všechny zdravím a dneska já budu dělat velice jednoduchý a dobrý recept. A je to tohle. Tohle je domácí tortilla. Ano, opravdu, tohle je tak jednoduché, aby jsme udělali doma. Vezme to 1 minutu tohle dělat v pánvi a hlavně ta vůně. Byste nevěřili, opravdu, jaký je rozdíl mezi tohle a kupovaný. Samozřejmě, jak to vezme 1 minuta, tak ono je to o moc rychlejší párkrát udělat ty tortily doma, než se sebrat a jít do obchodu to koupit, jo? A taky, co je důležitý, že tady samozřejmě já nedávám žádný éčka, protože tohle já potom dám do igelice, dám to do lednice a mi to vydrží 2-3 týdny, anebo i dokonce můžu to dát do mrožáku. Zrovna teď nedávno jsem byl v obchodě a měli všechny ty balení tortilla už vyprodaný, nevím, nějaká panika, tak já proto jsem řekl, že dneska musím vám to ukázat, abyste viděli, jak je to jednoduchý a jak je to dobré. Poté jdem na to. A ještě, než vám řeknu ty ingredience, tak jenom vám řeknu, na co tohle můžeme používat. Samozřejmě na hodně mexický jídla, jo? To znamená, první je jasný, například burritos, to je velice dobrý, opravdu tam to je úplně suprový. To budeme na to používat. Můžeme to používat taky na tacos, když uděláme tyhle placky trochu menší, protože v Mexiku, když takhle chodíte v ulicích, tak tam servírují taky jídlo, se jmenuje street food, a tam máte jenom takhle veliký tacos a do toho dávají maso a zelenina a opravdu chutná to bombasticky. Taky z toho se dělá fajitas, to uděláme nakonec tenhle video. Potom můžete taky udělat z toho quesadillas, na to jsem vám udělal i dokonce video, jak se dělá quesadillas, to je perfektní pro studenty, nebo když máte pozvaní lidi a chcete jim něco nabídnout rychle. Enchiladas, jo, ty možnosti jsou opravdu hodně s tím. Já taky ještě řeknu, párkrát z toho udělám jenom sandwich, na to dám nějaký sýr, možná nějaká okurka, a jenom takhle to sroluju a je to absolutně super. Ingredience na to velice jednoduchý. Tohle je hladká mouka, tady je teplá voda, trochu sůl, tohle je kypřící prášek a tady máme sádlo, vepřový sádlo. Opravdu, jestli chcete autentickou verzi, tak budeme používat to sádlo, ale samozřejmě můžete to vyměnit za nějaký slunečnicový olej například, jo? To znamená, jestli tohle nechcete, můžete olej. A to je všechno. A jako nářadí samozřejmě budeme potřebovat pánev, protože na ta pánev budeme ty tortilly dělat. Já tady mám nelepivá, teflon, ale můžete jakákoliv. V Mexiku se používá litinová například, jo? To má opravdu jakákoliv. A tady je důležité, aby jsme mohli vždycky to otočit, jo? I se to dá otočit rukou popravdě, tak to není zase takový problém. A potom, aby jsme z toho těsta udělali placku, tak já používám tenhle roller. Já jsem tenhle roller koupil, to je na fondant, ale je to perfektní taky na ty tortilly. A je to velice laciný, tak je to tohle perfekt. A teď potom, když uděláme ty tortilly, tak potřebujeme to někam dát, aby furt to zůstalo takový vlhký, jo? Aby nám to nevyschlo. A to na to potřebujeme. Typicky v Mexiku se používají takovýhle krabice, to jsou plastový, dá se to tam a má to puklici a zůstane to jako čerstvý. A nebo tohle není tak lehký k sehnání, tak normální hrnec a víko, akorát co musíme dát, je dovnitř nějaká útěrka. A tohle zrovna jsem dostal dárek od jedna paní z Brazílie, která se jmenuje Doña Maria a moc jí za to děkujeme, jak byla hodná a štědrá. A já typicky dám tu takhle útěrku sem, dám tu tortillu a přikryju to, jo, aby zůstala ta vlhkost vevnitř. Recept je velice jednoduchý. Já vezmu velkou misku
a přidám do toho tu mouku. Sůl, kypřicí prášek a zamíchám. A teď já vezmu to sádlo a tam to přidám. A teď to sádlo tam rozdrtím na malinký kousky. A klidně takhle to rozdrtíme na malinkatý kousky, jo? Ono už to voní. To sádlo tam je velice dobrý. A teď do toho přidám tu teplou vodu. A zase, aby jsem se moc neumazal, tak já používám tyhle špachtle. A tady, jak to mám už zamíchaný, tak já to přiklopím na pracovní desku, jenom trochu dám mouku, jo, aby se to nelepilo. Možná ještě takhle to obalím tou moukou. Tak, a teď vidím, že už to nelepí. A teď rukou budu zpracovávat to těsto, jo. Jak vidíte, že trochu se to lepí, tak není problém. Tady máte trochu mouky, do toho přidáte, ale strašně pomalu, jo, protože ono musíme teď vytvořit ten lepek. To těsto je velice elastický, jo, jak tam je to sádlo, tak je to velice elastický. A zase ty pohyby jsou, jak jsem vám už naučil, takhle dlaň, daleko od sebe, zase přitáhneme, daleko od sebe, přitáhneme. A to musíme dělat tak ty 2 minuty, možná 3, aby se ten lepek nám vytvořil. Tady to těsto mám už hotový, já zase udělám z toho takovou kouli. Uzel vždycky dole, to jsem vás už naučil. A tady mám misku, já to dám do té misky takhle a přikryji to stretch folií. A tohle nechám, nevím, 10-15 minut, aby si to odpočilo. Para mi gente, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Mezitím, co to těsto nám se odpočívá, tak já vám tady řeknu takovou zajímavost, že v Mexiku původně tam nebylo obilí, jo? Tohle přivezlo Evropani tam. Znamená, v Mexiku používali kukuřiční mouka. A na kukuřiční mouka to je velice jednoduchý. Dáte mouku, přidáte na to vodu a teď potřebujete na to tenhle přístroj. A ten přístroj je takhle, že tady dáte igelitku, tady taky igelitku, dáte to těsto v půli, tohle zavřete a tímhle takhle přimáčknete, aby se vám udělala placka. Teď kukuřice nemá lepek v sobě, to znamená, ono na sebe to nedrží, jo? To je jako písek, jo? Úplně jako písek, je s tím těžký pracovat. A proto potřebujeme tu igelitku, aby jsme to takhle vzali a hodili na tu pánev, protože jinak by se nám to rozpadlo. Ale jestli jste nevychutnali tu kukuřiční tortillu, tak vám ji určitě doporučuji, abyste koupili tu mouku, ta se dá koupit dneska v Česku všude, a udělejte ty kukuřiční tortilly, jsou velice dobrý. Těsto už se mi odpočinulo a já teď rozdělím to těsto na takové kuličky a já budu dělat, já typicky dělám moje tortilly těch 20, párkrát to jde na 20 a něco centimetrů v průměru, jo? A protože já to nemám rád, aby to bylo úplně jako kdyby to bylo z nějaký stroj, aby to bylo autentický, tak já typicky vezmu cca takovej
jako pingpongový míč, jo, velikost. Jo. A takhle rozdělíme to těsto a vyjde nám cca 10-11 těch tortí. Já teď to těsto dělám na ty pingpongové míče a co je důležité, jenom takhle dlaní udělat, takhle to točit, dívejte se, to je jenom, aby se mi udělala koule taková. A tady jsem jenom dal trochu mouky, aby se mi to nepřilepilo na ten pult a takhle udělám celý, zpracuju tohle těsto takhle. A teď jsme připraveni dělat ty tortillas. To znamená, tady mám pánev zapnu, já to dávám na střed oheň a tady teď já budu s tímhle roller dělat z toho placky. Ale protože se mu to bude lepit, tak já tady mám mouku a trochu si přidám mouku, aby se mi to nelepilo, jo? A budeme dělat takový placky, které jsou cca milimetr tloušťka. A tady mám už připravený ten hrnec a ta útěrka, že já budu ty hotový tortilly rovnou dát do toho. Já tady jenom chci vám říct, že ideální je, aby jsme udělali kolečko, to znamená vždycky ten roller. Udělám to v jedním směrem, ale potom, aby to vyšlo hezký kole, tak já to teď dělám potom v druhým směrem, jo, takhle. A ještě co dělám, aby jsem si ulehčil práci, já vezmu trochu mouky, posypu to na tady takovej, už mám štos udělaný, a já to vyzvednu a položím to na to. A zase dám trochu mouku, aby se mi nepřilepila to delší těsto, co já taky udělám v plasce. Tady mám už ty placky udělané, jsou nad sebou, mezi tím je ta mouka, co strašně pomůže, je opravdu tenhle roller, protože jak je to plastový, tak je to úplně suprový. Perfektní na ty tortilly. No a teď tady mám tu pánev už je rozhavená a co já udělám? Já vždycky vezmu tu jednu tortillu a tam je dost mouky, protože já jsem to používal, aby se mi to nelepilo. A teď já vám ukážu, jak se to má dělat. Dívejte se, vezmete to takhle a hodíte to na druhou ruku. A když tohle uděláte rychle, tak končíme s tou moukou, ale taky trochu pomůžeme, aby to těsto bylo trochu větší, jo? Protože tam je ten G-force, co funguje. Takhle se nám trochu zvětší. A já to hodím teď na tu pánev. A vezme to cca 30 vteřin z každé strany. Tady jak dáme to těsto, tak začnou se dělat ty bublinky, jo? Žádný problém. Když se podíváme z druhé strany, tak tady potřebujeme vidět takový puntíky, které jsou tmavě hnědý, jo? Vůbec se nebát, klidně můžou být tmavě hnědý, ale říkám, bere to tak těch 30 vteřin a pak to otočím. Jo? A tady vidíte, jo, tyhle takový tmavně hnědý puntíky, to znamená, to máme udělaný z jedné strany. Para mi gente, con una pasión tan fuerte.
vám ukážu jenom, co pomáhá strašně. Dívejte se, jak tohle je větší než to původní těsto. A hlavně, co tomu pomáhá, jak já takhle to házím od jedné ruky do druhé. Jo? O nic nejde, jenom to hodit na druhou ruku. A ono se to zvětší, těch 20%, a je to lepší, protože i to těsto je takový tenčí. Tady to mám už hotový, co je velice zajímavý, jak ta pánev byla furt víc a víc rozžhavená, tak nakonec mi to vzalo pouze 20 vteřin z každé strany. To znamená opravdu za 40 vteřin máte hotovou tortillu. A teď tady se mi trochu udělalo tady pára, protože je to horký, to je perfekt. A já teď touhle útěrkou to zavřu. Takhle. A přiklopím to, jo, furt to chci takhle přiklopený. A tohle nechám, až mi to vychladne. Když mi to vychladne, tak já je vezmu ty tortilly a můžu je dát do igelice a dám to do lednice. A v lednice nám to vydrží, kolik chcete, týden, 2 týdny to vydrží. Ale samozřejmě, když chcete něco připravovat, tak máte dvě možnosti. Vyndáte to z lednice, dáte to například do igelice, do mikrovlnky, jenom na půl minuty stačí a ona zase změkne a je taková čerstvá. A nebo taky to můžete udělat v pánvi, rychle jenom rozžhavit. Et voilà, tady to je, podívejte se, opravdu. Vy jste viděli, jak je to velice rychlý, ale hlavně, jak je to dobrý, je to čerstvý, jo? Je to vaše domácí práce. Co je taky na tom zajímavého, že ta jedna tortilla vám vyjde jenom na pár halířů, protože opravdu tohle není nic nad tím drahýho, jo? To znamená, i ušetříte hodně peněz, je to zdravý, je to čerstvý a děti tohle mají strašně rád. Už se přibližuje oběd a Vojto, máš hlad? Ani se nechce. No, to znamená, teď máme hlad a já vám udělám domácí fajita. Fajita je velice jednoduchý, já vezmu například, dneska mám kuře naložený v lednici, nakrájím na malinký plátky, přidám na to fajita koření, kterou já sám si udělám tu směs. Na to přidám taky, mám doma cibuli vždycky, mám papriku a to všechno rychle takhle osmažím a možná dám na to nahoře ještě sýr, no a trochu kyselá smetana a máme suprový jídlo.